Máme za sebou ďalší ročník udeľovania prestížnych speváckych cien Slavík. Tento rok bol ale plný prekvapení, pretože ho v mužskej kategórii nezískal rekordman Karel Gott, ale prekvapivo Tomáš Klus. Tomáš, ja vám chcem poblahoželať menem blesku za Zlatého Slavíka. Ako sa cítite? Ďakujem. Cítim sa roztřesen, rozechvien a ťažko popsať veci, ktoré ešte nemám úplne pojmenované ani v sobě. Ja som si všimla, že ste mali tak slzy na krajičku. To bol pre vás asi veľký zážitok. No, oni nebyli úplne na krajičku. Ja som první dvě jsem zatlačil ranou pěstí a další už jako vypadly sami. Rozprával jste se už s Karlem Gottem po prenose alebo před prenosem? Rozprávali jsme se před i po a byly to další rozhovory, které mě velmi pomohly. Takže vám přijal to vítězstvo. Musím říct, že Karel Gott byl jedním z lidí, kteří mi to v tom sále přáli asi nejvíc. A to svědčí o jeho velikosti. Čo hovoríte na to, že Karel Gott sa nestal vlastně Zlatým Slávikom? No, to na to asi nejde nic říct. Jsou různý roky a různě vydařený a zřejmě tenhle byl vydařenější pro někoho jiného, tak příští rok to zase bude jinak třeba. Čo hovoríte na to, že získal Zlatého Slávika Tomáš Klus? Já mám pocit, že někdy člověk ten vítěz musí prohrát, aby ten dav mu ukázal, jako miluje. Slyšela jste tu obrovskou děkovačku ve stoje, co měl Karel Gott na druhý místo? Neuvěřitelný. Prostě podle mě, jestli máme Slavíka mezi zpěvačkama, tak je to Gott. Jestli máme Slavíka mezi kapelama, tak je to Gott. A mezi zpěvákama to samý. Musím říct, že jednou, a jsem o tom přesvědčená, tahle suška se změní v bystu Karla Gotta. Protože on je prostě a vždycky bude ten.